Dobrý den. Dobrý den. Já hledám paní Malou. Pracuje ve firmě ABC. A vaše jméno? Nguyen. Malý moment. Dobrý den, je tady paní Nguyen. Jo, nashledanou. Tak, tady napište paní Malá. Tady vedle vaše jméno a příjmení. A tady podpis. Je to 3. patro, dveře číslo 312. Támhle je výtah. Děkuju moc.